Dobrý večer. Neděle bude v Česku většinou slunečná. Znamená to ale, že ranní teploty při vyjasnění mohou klesat nízko. Na celém území čekáme mráz. No a tady už je vidět, že oblačnosti nad Českou republikou dnes bylo hodně, ale srážky jsme zaznamenávali především na východě území. Neplatí to ale beze zbytku. Jak vidíte, dopolední srážky zaznamenaly i v Českých Budějovicích nebo třeba v Pardubicích. No a teď se už pojďme podívat, jak to vypadá na radarových odrazech. Tady je vidět, že celé odpoledne se ještě na Moravě a ve Slezsku něco srážek vyskytovalo, v těchto chvílích odcházejí dál na východ, ale stále ještě na naší východní hranici zaznamenávají slabý déšť nebo sněžení. Záleží na nadmořské výšce. No a tady už vidíte, že se oblačnost nad Českou republikou pomaloučku stěhovala směrem na východ. Přechází tam v jednotlivé frontální systémy a ten poslední, který dnes ovlivňoval počasí v Česku, přicházel téměř čistě od jihu. I v následujících hodinách počítáme s tím, že ještě na východě, severovýchodě bude srážek i oblačnosti nejvíc. Měly by nás ale postupně opustit a střídat bude počasí v Česku hřeben vysokého tlaku vzduchu. S ním se v noci bude projasňovat a počítáme, že během zítřejšího dne by polojasno nebo oblačno mělo převládat. Přesto od západu vidíte, že je tady trochu oblačnosti a když se podíváme na detailní model pro střední Evropu, uvidíme, jak oblačnost, která v noci mizí dál na východě, tak oblaky, ze kterých v Německu ještě pršelo. V průběhu České republiky, tak jak budou přecházet přes sever našeho území, budou ale oblaky slábnout a srážková činnost ustávat. To všechno pod vlivem oblasti vysokého tlaku vzduchu, takže zítra se bude oblačnost alespoň částečně protrhávat. A teploty v odpoledních hodinách budou zhruba o stupínek vyšší než ty dnešní. Ráno ale klesnou nízko, na -3 až -7 stupňů Celsia. Na celém území tedy bude mráz a může se tak vytvářet náledí. Bude foukat mírný západní vítr 2 až 5 metrů za sekundu, no a vidíte, že polojasno nebo oblačno bude v noci převládat, spíš na východě území mohou ještě doznívat slabé srážky. V neděli pak čekáme převládající oblačno nebo polojasno, nejvíc oblačnosti zřejmě na severu, severozápadě nebo severovýchodě území. Ojediněle se mohou také vyskytnout slabé srážky v podobě sněhových přeháněk. Západní, později jihozápadní vítr bude mít rychlost 3 až 6 metrů za sekundu. Ojediněle se ještě ráno může objevovat náledí a 1 až 5 stupňů Celsia, to budou zítřejší maximální teploty. -3 stupně Celsia, maxima očekávaná pro 1000 metrů nad mořem na horách. Biometeorologická předpověď pro zítřek zůstává na dvojce, tlak vzduchu by v noci měl ještě slabě až mírně stoupat. Zítra už se bude udržovat na hodnotách, kterých dosáhne. No a co nás čeká pondělí? Čekáme převládající oblačno v průběhu pondělka. Tady by se měly trochu častěji vyskytovat srážky a mohou být v jedinělých případech i mrznoucí. Budou tedy nad 1000 metrů nad mořem sněhové a v nižších polohách smíšené nebo dešťové. Vítr bude většinou jižní, jihovýchodní 3 až 7 metrů za sekundu a ráno půjdou teploty ještě poměrně nízko, -3 až -7. Odpolední maxima se ale zase o kousíček zvýší, 2 až 6 stupňů nad nulou. No a oteplování bude pokračovat i v úterý. Vidíte, že ráno budou teploty v těsné blízkosti bodu mrazu. Ty odpolední maximální 4 až 8 stupňů nad nulou. Na obloze bude převládat oblačno, přechodně i zatažená obloha a k tomu se občas bude vyskytovat déšť se sněhem nebo déšť. Na horách by srážky mohly být smíšené. Ojediněle se ráno vytvoří mlhy. O větru jsme mluvili, takže nám zbývá srážkový úhrn a ten by měl být do 1 mm celkem. To znamená, že srážky nebudou nijak silné. Trochu víc oblačnosti a srážek můžeme čekat od středy a tady vidíte, že se ještě mohou vytvářet mlhy. Oblačnost se bude ale v průběhu týdne velice výrazně proměňovat. Co se ale nebude moc měnit, to budou teploty. Ráno se budou udržovat kolem bodu mrazu nebo ve čtvrtek do -4 stupňů Celsia. Odpolední hodiny ale přinesou většinou 4 až 8 stupňů nad nulou odpolední teploty. No a ještě nám zbývá krátký výhled do Vancouveru. Když se podíváme, jaké počasí tam můžeme čekat během zítřejšího dne, bude pokračovat teplo. Zejména v odpoledních hodinách bude teplota výrazně stoupat a sníh tedy bude ráno zmrzlý, zatímco odpoledne bude výrazně tát. Podobné to bude až do úterý, teprve ve středu se chystá víc oblačnosti a také první srážky. Dobrý večer.